Ahoj, dneska bych vám rád řekl příběh o svém zdraví. Když jsem byl malý, mýval jsem velmi často rýmy, proto lékař rozhodl o odstranění nosních mandlí. Respiračních problémů jsem se nebavil ani v dospělosti a tenkrát autority Bílých pláští rozhodly i odstranění krčních mandlí. Zdravotní problémy stejně pokračovaly dál, až jsem si nosní sliznice zlikvidoval nasivinem. Musel jsem jít skoro všude. V bundě, v kalotách, doma, na chalupě, v autě. Sedl jsem do auta, zapl jsem topení, vduřily se mi sliznice. Sedl jsem na chalupě s kytarou, že budu hrát, vduřily mi sliznice. Já jsem si vždycky musel znovu nakapat do nosu nasivin. A tak z jednoho problému zároveň vznikly problémy dva. To, že jsem nemohl dýchat a závislost na nasivinu. Rozhodl jsem se, že to tak dál nejde a začal jsem věci řešit. Zjistil jsem, že zásadní vliv na naše zdraví má poměr minerálů a kyselin v našem těle. Minerály musíme přijímat v potravě a pokud je málo, tak ve výživových doplňcích. Kyseliny si naše tělo vytváří samo jako důsledek látkové přeměny. Dneska mi stačí mořská voda, která obsahuje minerály, abych si nakapal do nosa, když mám rýmu a jsem zdrav. Užívám k tomu vitaminové a výživové doplňky, pravidelně si měřím pH a prostě jsem zdrav, nevím, co bych tomu více dodal. Pokud chcete více informací, tak mě kontaktujte. S pozdravem, Tonda Burďák.